Tak, teďka se tady díváme na místa, která jsou nástupním místem na tuto rozhlednu, která se jmenuje Romanka. Je to vlastně bývalá nějaká vysílací věž, která je obestavěna potom takovouto nástavbou. Bohužel samozřejmě bude zavřená, takže jenom tak narychlo. 10 korun děti, 20 korun dospělí. Je to 50 metrů vysoká věž. Vyhlídková plošina končí ve výšce 26 metrů, kam vede 116 schodů. Stavba byla zahájena v roce 2002 a dokončena stejného roku v říjnu. Operátor mobilních sítí tam má samozřejmě uvnitř ty své vysílací záležitosti. Takže ta rozhledna je velice zajímavá, bohužel zavřená, ale to asi teďka v současné v uvozovkách koronavirové krizi bude každá takováto záležitost zavřená. Tadyhle máme ceduli, která nám popisuje obec Hrubý Jeseník, který vlastně je tady přímo pod rozhlednou. A je to jedna z nejstarších obcí na Nymbursku. Má 570 obyvatel a první zmínky o ní jsou z roku 1088, kdy Vyšehradské kapitole daroval král Vratislav II. Spolu s poplužním dvorem a kovářem. Rozhledna tady je samozřejmě, jak jsem říkal, zavřená. A je to jedna z nejníže položených rozhleden u nás, protože skutečně tady to labské, tady ta labská rovina je, dá se říct, ve stejné výšce, pouze pár kopečků tady je a tady ten dokonce, tady ta rozhledna dokonce stojí na takovém uměle navršeném kopečku. No a tadyhle máme vlastně vnitřek toho kopce, což by se ve středověké architektuře dalo nazvat mote. A tady máme zázemí toho vysílače a toho všeho, co vlastně tady bylo původně, než byla potom ta vysílací věž obestavě na tu rozhlednou, aby plnila dvě funkce, ne pouze tu technickou, ale i takovou tu kulturně krajinářskou, protože z této rozhledny se dá dohlédnout údajně až na sedlo do Českého středohoří a samozřejmě na druhou stranu do Krkonoš a tak dále. Takže bohužel jsme rozhlednu zastihli zavřenou, tamhle vidíme ty plošiny, jedna, druhá a tamhle ta nejvrchnější v těch 26 metrech.